Daddy, taxi šikula. Vidíte ho? Daddy. Ano. Daddy, poleď, tady honem. Taxi šikulka, daddy. Ano. Taxi pašák. Taxi šikula. Tak, ano, tady, daddy. Ano, pojď dolů, daddy, ke mně. Tak, taxi pašák, daddy. Daddy. Taxi šikula. Daddy. Poleď, honem. Taxi pašák. Ano. Daddy, poleď. Honem, ano. Taxi šikulka. Ano. Tak, daddy, ke mně. Ke mně, daddy. Tak, daddy, ke mně. Tak, jsi hodný. Výborně, taxi šikulka, daddy. Ano. Tak si pašák. Daddy, ke mně. Tak, výborně. Ano. Daddy, ke mně. Tak, ano. Výborně. Tak si pašák. Daddy. Tak si pašák. Daddy. Šikulka. Ano. Daddy. Poleď. Tak si šikula. Daddy. Tak si pašák. Ano. Daddy ke mně. Ke mně. Tak si hodný. Daddy. Tak si pašák. Daddy, ke mně. Tak, ano, výborně. Daddy, ke mně. Když tak ho nechte přistát, jo? Teďka, daddy, ke mně. Tak, no výborně. No ano. Dostaneš oříšek. No jo, no výborně. No to bylo žužo, ano, výborně, daddy, no paráda, ano, no šikulka největší, no jo, tak, šikula, no ano, tak.